Oh, máš to teda, jo? Strašný dneska tohle. Je tam ještě někdo? Tady. Tak pojďte dál. Slyšíte? No já vás nebudu tahat, pojďte na to jeviště. No. Dobrý den. No, dobrý, takže číslo? Dobrý den. Si děláte srandu, ne? Co to máte? Jaký předpisy? Pardon. Bože můj, co to sem zase posílají? Dobrý den. No. Jo, tak to mám tady taky. Čtyřka Lukesle. Lukesle, dobrý den. No, dobrý den. Tak, pane Lukesle. Ano. Vy jste přišel proč sem? Já jsem vždycky toužil hrát a vy teď slavíte těch 30 let Klouzáku, no. Tak jsem chtěl být členem. No, to je hezký, ale sem nemůžete přijít jen tak do našeho souboru. Já tady, prosím vás. Ne, tady nejde o peníze, tady jde o zkušenosti. Jo. Hrál jste už vůbec někdy někde? Hrál jsem v Národním divadle. Kdy? Dvakrát. Dvakrát, hrál jsem tam Pařez a v jednom dějství na mě Somr hodil kemra a pak mě chytli záda a musel jsem s ním přestat. Přestat. A u nás byste chtěl teda hrát jako nastálo nebo jenom alternovat nastálo? Vy prý za to máte hezký prachy, tak nastálo. Máme. Nastálo. Nastálo. Nastálo jako stálý člen souboru. Já, že třeba bych vystřídal toho... Vítěnku. Jo. Alebo toho... Jo, Urbana. Urbana, anebo tu... Hašlerku. Hašlerku, no. Jo. No, tak tu Hašlerku možná, jo, protože jste jí podobnej docela. Děkuju. Ale tady jde o to taky, jestli něco umíte. Umím. Tak mi ukažte ten Pařez, co jste dělal v tom Národním. Já nevím, jestli mi to ještě půjde. No, to nevadí. Jaký chcete Pařez? Úplně ideální smrkovej. Smrkovej. Tak to se dělá takhle. No, tak tohle je borovej. Borovej? To je borovej. Jo, tak smrkovej. To je dub. Jo, dub. Bříza. Pane Lukesovi, prněte se na to. Pařezy vám evidentně nejdou. No. Zkuste mi tady něco zaspívat. Zaspívat? No, my děláme jako muzikál, takže... Ta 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 ta. No, dobrý, tak to je taky na prd tohle z toho. Já vám můžu něco zahrát. Co? Něco. Tak něco zahrajte. A je vám jedno co? No, jedno to není, ale něco zahrajte, prosím. Dobře. Můžu začít? No, tak začněte, úplně zbytečně promarně nejde. Já jsem neřekl zabalit, jít zahrát. To je harapes. To spíš byl harapes. Víte, já jsem jenom, kdybych třeba začínal v těch Bucharech. V Bucharech? No, je ta slavná hra. No, tak to je pravda, v Bucharech nemusíte umět hrát, ale tam zase jsou trošičku jiný specifikace. Jako třeba jaký? Co to je za hadici? Beru. Stolárek je bez práce. Děkuji. Beru. Jo, maminko, mám to. No, Franto, tady hojs. Hele, máš padáka. No, protože mám do Bucharu někoho lepšího, no. Hlavně delšího. Tak jo, hele. Čau, tak zase někdy. Tak výborně. Vážení diváci, já tady mám pro vás jednu otázku. Samozřejmě není zadarmo, protože výherci získají vstupenku nebo vstupenky na naše představení, na naši premiéru. Jak všichni víte, máme letos 30 let od vzniku divadelního souboru Klouzák. A já tady mám otázku. Chci vědět, v kterém roce, v kterém měsíci a v které hospodě vznikl divadelní soubor Klouzák. Tak doufám, že se uvidíme na premiéře.
Ahoj.